Drazí rodiče, co jsme udělali, vypadá jako závažný krok. Ale už dlouho jsem o tom všem přemýšlel a došel jsem k tomu, že pro budoucnost našich dětí bude lepší, když budou vyrůstat jinde než v ČSSR. Všechno jsem si předem připravil a promyslel. Už jenom sehnat nějaký způsob, jak se dostat do Jugoslávie, nebylo vůbec lehké. Nakonec to přece jenom vyšlo. Prožili jsme 8 dní v Záostrogu. Cesta byla s dětmi dost namáhavá, také proto, že v celé Jugoslávii bylo pořád 40 stupňů tepla. Udělal jsem do auta místo zadního sedadla takovou čalouněnou desku, na které se děti mohly pohodlně vyspat. V Záostrogu jsme bydleli v bungalovech, kde jsme měli 2 pokoje a kuchyňku s koupelnou a WC. Na pláž bylo asi 50 metrů. Měli jsme zaplacenou polopenzi, Petra s Martinem byli pořád ve vodě. Petra se naučila plavat i bez duše a dokonce i potápět s brýlemi a šnorchlem. Těch 8 dní uteklo rychle a my jsme se vydali přes Rakousko do Německé spolkové republiky. Všechny hranice jsme projeli autem. Tady v Německu bydlíme blízko lázeňského města Bad Reichenhall. Prozatím bydlíme v Gasthofu, kde se i stravujeme. Děti zde mají dost prostoru na hraní. Jsou tu ještě 2 rodiny po 2 dětech. Petra chodí do školy a my po procházkách. Musíme zde počkat asi 6 měsíců na vyřízení dokladů a potom si můžeme najít byt a práci. Máme tady v Bavorsku několik přátel, kteří tu žijí již několik let. Neměl jsem tu odvahu vám to vše předem říct. Nezbylo mě, než vás postavit před hotovou věc. Trvalo mi dlouho, než jsem přesvědčil Mirku, proto ji ani v nejmenším nemůžete odsuzovat. Věřím tomu, že čas všechno napraví a že nás budete moci navštěvovat, tak jako v Olomouci. Buďte hodně zdraví a pozdravujte od nás babičku. Jarek.